Kapela 21 Pilots odstartovala svoji kariéru před 10 lety a přes prázdné sály se dostali až k největším arenám po celém světě. No, jak bych to řekl? Jsme prostě dobrý. Je to skvělý, ale cítíme, že musíme na sobě hodně makat, skládat písničky a dělat skvělou show. Jejich největší úspěch byl bez pochyby single Stressed Out, za který si v roce 2017 převzali cenu Grammy, obzvlášť když si pro ní přišli v trenkách. Hele, je třeba vysvětlit, že v Evropě jsou trenky jako spodní prádlo, ale v Americe ne, tam jsou to takzvané šortky. Jo, to je třeba rozlišovat, proto děláme tuhle osvětu. Jo, takže ne ve spodním prádle. Letos nám Grammy unikla, ale nepřipadám si, že jsme prohráli. A víš proč? Protože známe pocit vítězství. Ale lepší je vyhrát, že jo? Jejich písničky zrovna veselé nejsou, ale mají obrovský úspěch. Dokonce se objevily i v řadě filmů. Tím posledním byl Sebevražedný oddíl. Je to stále větší a větší. Na začátku jsme pouze hráli, ale pak jsme si s fanoušky začali povídat a ti se nám svěřovali se svými problémy, začali na nás spoléhat a to už je velký závazek. Dokonce, když jedeme tour, si vytvoříme mnoho dalších skvělých přátelství. A jedna perlička na závěr. Vždycky, když se jich někdo zeptá, jak se kluci dali dohromady, mají vymyšlenou novou verzi. Jednou to bylo přes seznamku, podruhé zase jiná story, tak jsem zvědavej, co na mě vybalí tentokrát. Hele, máte tady pošťáky anebo poštu? Máte? Ok, tak já ti řeknu, že my jsme dřív dělali pošťáky a oba jsme měli své rajony. A u jednoho baráku jsem já končil a on začínal. Jednou jsme se tam setkali a on dal dopisy na schránku. Já mu řekl, hele, vole, to patří dovnitř. A on, hele, díky, hele, nechceš mít kapelu? A tak jsem tady. Koncert se bohužel natáčet nesměl a tak vám záběry přinášíme zprostředkovaně přímo od nich. Ale já se přiznám, že ve dvou udělat skoro 2hodinovou show a utáhnout největší arénu u nás je prostě úžasný. Takže klobouček 21 Pilots. Tomáš Kraus, televize Prima.